Je 6 minut po 9. hodině. Mého hosta možná znáte spíš jako autora fotografií. Možná ani nevíte, že je fotografoval. Ondřej Němec, fotograf z knihovny Václava Havla. Vítám vás tady. Dobrý den. Dobrý den. 85 let by se dneska dožil prezident Václav Havel. Vy jste přinesl krásnou sadu fotografií a je potom dám na stránky Radiožurnálu. Máte nějakou oblíbenou fotku z těch, které jste mi přinesl, z těch 40, které jste mi přinesl v té sadě? Nebo něco, co je podle vás Václav Havel? No, tak na všech je Václav Havel. No jo. Jako oblíbenou, to je těžko říct, protože to jsou fotky, které vznikaly během 35 let, kdy jsem se s tím Václavem Havlem nějakým způsobem potkával. A samozřejmě, že já mám raději ty staré fotky z těch 70. let, které jsou vlastně unikátní, protože tenkrát to focení ještě nebylo tak rozšířený, bych řekl, nejenom jako dneska, ale ani jako když byl pan Havel prezidentem, tak samozřejmě to byla docela občas kolem něho rvačka těch fotografů. No já tady koukám na tancujícího Václava Havla, pakliže se to teda tady jedná o tanec, ale skoro bych řekla, že jo. Ano. To se odehrávalo u vás v bytě, tedy v bytě, ve slavném bytě disidentů Němcových Věčné ulice? Ne, tohle je na takovým undergroundovým takzvaným baráku, jak jsme tomu říkali, nebo domě v Rychnově u Děčína. To byl Silvestr 76-77, kam Václav Havel přijel s Pavlem Landovským a vlastně bylo to těsně před zveřejněním charty. Takže to už jako Václav Havel s tím undergroundem jako navázal nějaký vztah a prostě na ten Silvestr přijeli za náma a jak to na těch undergroundových večírcích bývalo, tak vždycky tam někdo hrál a tančilo se a bylo tančil. To veselý. Já jsem si myslela, že vy jste Václava Havla mohl poprvé vidět, když k vám domů přišel v rámci Mikuláše jako anděl. No, to byly tak ty léta 77-78, to jo, ale my jsme vlastně, jsem ho prvně viděl už po tom roce 76, kdy můj otec ho angažoval nebo jako vlastně seznámil s tím případem těch stíhaných muzikantů z undergroundu Plastic People a pokoušeli se pro ně získat nějakou podporu nejenom tady, ale i po světě a vlastně dali dohromady celý to společenství, výborná ze kterého obrana. Potom, no to ještě ne, výborná obrana nespravedlivě stíhaných vznikl až v roce 79. Ale vlastně tohle to byla, že na tomhle konkrétním případě se dala dohromady spousta různých skupin, které do té doby byly vlastně trošku atomizované, ať už to byly spisovatelé, křesťani, nebo bývalí komunisté, nebo 68níci, nebo jsme jim říkali eurokomunisti tenkrát. A bylo to, jo, že prostě na tomhle konkrétním případu se ty vlastně lidi dali dohromady, takže pak u toho soudu s tím Jirousem, Karáskem a spol se najednou potkali jednak herec Pavel Landovský, Václav Havel, ale taky František Kriegel, Gertruda Sekaninová, Čakrtová, můj otec, různí právě katolíci, evangelíci, máničky a intelektuálové, jo. A tohle společenství, které vlastně tam vzniklo, tak z toho potom dali dohromady chartu 77. Já bych, jestli můžu být trošku osobní, tak bych se chtěla zastavit právě u toho roku 1979, o kterém jste mluvil, když vaši rodiče spolu zakládali výbor na obranu nespravedlivě stíhaných a potom se ocitli na půl roku oba dva na jednou ve vězení. Nejmladšímu z vás bylo 12, nejstarší sestře bylo 20 let, jestli se nepletu. Jak jste to zvládli, 7 dětí v jednom bytě? No, my už jsme nebyli v jednom bytě všichni, protože ty starší sestry, vlastně Jana už byla vdaná za Mailu Hlapsu a Markéta taky bydlela sama, takže vlastně nejstarší tam byla Pavla, která byla o rok starší než já, tý bylo 20, mě bylo
19, bráchovi Davidovi 18 a nejmladší byl Jakub, to byl ten 12-letý, pak tam byla ještě 15-letá sestra Veronika. A to jste se nebáli, že přijde sociálka pro ty mladší třeba? No právě, že jsme se hrozně báli samozřejmě a proto jsme se snažili doma uklízet a jako ta sociálka tam samozřejmě taky byla, ale jako... Spíš se bála máma samozřejmě, jak my to zvládneme, ale my díky tomu, že vlastně jsme od začátku těch 70. let se pohybovali v takovém poměrně širokém společenství, jednak toho undergroundu a v tom 79. samozřejmě už i toho disentu, ale od dětství jako křesťanská rodina jsme se stýkali s různýma dalšíma rodinama, který měli spousty dětí, takže jsme měli spoustu přátel, v týječní se scházeli denodenně prostě mnoho lidí, takže my rozhodně jsme nebyli odkázáni jen sami na sebe, ale díky tomuhle společenství jsme to zvládali docela dobře a jako samozřejmě, že nepříjemný bylo to, že vlastně těch lidí bylo původně zadržených mnohem víc v tom 79., že nakonec jich bylo odsouzených jenom 6, ale oni jim pak přidali třeba druhý odstavec toho podvracení republiky jako organizovaný skupině, to znamená, že jim hrozilo 8 let vězení. A my jsme fakt jako nevěděli, jestli ty rodiče nedostanou 6 let, že jo, nebo 5. Mě by zajímalo, jak jste to jako probírali. Jo, co si ty děti mezi sebou tak navzájem jako sdělují? Starší uklidňují mladší? Nebo jak to fungovalo? No ne, tak my jsme vlastně s tímhle jsme už jako... Nebo i ty rodiče a my jsme s tím počítali, že jo? Protože ty naše přátelé zavírali. To jako nebyla žádná výjimka, že se někdo dostal do toho kriminálu. U nás vlastně i v té Ječní hodně vlastně i bydlel Martin Jirous, který už tenkrát seděl po druhý. Naši přátelé jako Jarda Kořán nebo Evžen Brikcius, že jo, bylo už po procesu s těma plastikama. Takže to zavírání nebylo nic výjimečného k výslechům. My starší jsme chodili běžně, zažili jsme mnoho domovních prohlídek, který prostě v tom bytě věčný začínali, že jo, třeba v 5 ráno tam napochodovalo 15 stébáků a 10 hodin probírali všechno, včetně našich osobních věcí a brali nám prostě veškerý zápisníky, papíry ručně popsaný a jako naplnili několik pytlů a večer odjeli, jo. Takže to, jako my jsme tu zkušenost měli, pro nás to nebylo jako blesk z čistého nebe, že by nám zavřeli rodiče. To naopak prostě třeba já a David, protože tenkrát už jsme byli zletilí a už jsme vlastně mohli, tak když nám ty rodiče zavřeli, tak jsme tu chartu podepsali taky, jo, protože už, já občas jsem vtipkoval, už nám to neměl kdo zakazovat. Vy jste měl i zajímavou zkušenost jako fotograf na pohřbu filozofa profesora Patočky. Podařilo se vám ten pohřeb vyfotografovat, podařilo se, že ty fotografie prostě se dostaly mimo dosah STB, ale vás zatkli. Jaké to je být v 17 u výslechu STB? No dneska už na to vzpomínám tak jako celkem veselé, ale samozřejmě, že prostě mě bylo 17 týden nebo 14 dní, jo, byl jsem dlouhovlasej a ten výslech trval asi 8 hodin, to bylo opravdu, na mě se tam vystřídali všechny možný typy těch STBáků, který byly opravdu přesně, ano, hodnej, zlej. Pak přišel nějaký starý, který evidentně měl na starosti mýho otce už od 50. let, ten o nás věděl opravdu naprosto všechno. Mě vykládal o tom, jak jsme odjížděli v 68. do Rakouska a že když jsme se vraceli, tak už jsme se nemuseli mačkat, protože tam jsme odjížděli trabantem a zpátky nás přivezl nějaký skautský mikrobus, jo. Ale to byly takový, oni prostě věděli všechno, samozřejmě měli u nás doma odposlech už od 60. let a toho otce sledovali opravdu od vysoké školy. No, takže jako my jsme na to byli připraveni, že prostě nějaká perzekuce může nastat, ale samozřejmě u toho výslechu pak samotného zkoušeli na mě všechno možné, včetně telefonování holičovi a já byl tenkrát v učení v továrně,
tiskárně a telefonátů mýmu mistrovi, co vy tam máte za učně, jak to, že jako tady nám říká, že má být v práci a vy říkáte, že má volno. No jako zkoušeli to prostě všelijak. Vzpomínali jsme na vaše rodiče a vlastně na celý ten slavný byt věčné na období disentu. Ono se do toho bytu taky k vám prý často chodilo z výslechu v Bartolomějské. Jakože ten člověk šel rovnou, aby se uklidnil. Maminka, psycholožka, tatínek, vážený muž. No, bylo to tak, no. Jako mnoho těch našich přátel, což byli i v tom undergroundu, to byli různý mladí kluci, kteří obzvláště po té chartě, kdy si předvolávali všechny signatáře, tak jako měli potřebu, i když samozřejmě jedna z posledních vět u každého výslechu byla, samozřejmě o tom nebudete nikomu nic říkat, tak ty lidi přišli k nám, protože věděli nejenom, že tam teda bude maminka psycholožka, ale bude tam ještě dalších 20 kamarádů, které jim jako můžou za čerstva sdělit, co teda po nich chtěli a jak to dopadlo. Že? Protože... A za čerstva někdo třeba sdělil i to, že to podepsal, když ano, byl pod nátlakem? Ano. I to se stalo a samozřejmě to totiž byla jediná obrana proti tomu, aby toho člověka pak dál vydírali. Tím, že o tom mluvil a zveřejnil, to bylo několik takových kamarádů, který rovnou přišli, napřečli třeba na balkón, protože tam jsme si mysleli, že ten odposlech nedosáhne, nevím, jak to bylo. Tam to sdělili a pak prostě mi máma nebo někdo prostě poradil, že opravdu jedině, když o tom bude všude mluvit, tak se jim ubrání. Ondřej, vy jste fotografoval už od svých nějakých 12-13 let. Tady mám krásnou sadu fotografií Václava Havla. Byly to 70, kdy jste poprvé fotil Havla? Byly. Byla to půlka 70. let, ale my jsme vlastně tenkrát, jako nefotilo se pořád a všude. Fotilo se při různých příležitostech, takže to byl třeba ten Silvestr 76-77, jak jsem říkal, nebo potom na Hrádečku, kdy Václav Havel nabídl Plastic People, že můžou koncert udělat u něho na chalupě, protože jemu tu chalupu asi nezboří, jako se to stalo několika undergroundovým chalupám, kde proběhly koncerty a buď toto vyvlastnili, zbourali, že tam musí být otočka autobusu, nebo tu poslední dokonce zapálili. Ale tak Václav Havel, který taky hrozně rád jako dával lidi dohromady, jo, jeho to evidentně bavilo spojovat ty okruhy. Takže pozval na Hrádeček ten underground, ale pozval tam taky své přátele, intelektuály, spisovatele, výtvarníky, kteří se s tím undergroundem vlastně neznali, takže my jsme tam prvně viděli, já třeba, já nevím, teoretičku fotografie Anu Fárovou nebo jeho muže Libora Fáru, pak tam byl pan architekt Masák, bylo tam prostě právě Vlasta Chramostová, Pavel Landovský, režisér Standa Milota, prostě spousta lidí, se kterými my jsme se postupně zpřátelili. Že? A právě na tom Hrádečku, já jsem měl sebou foťák, že? Šli jsme tam velmi složitě přes lesy, protože to samozřejmě bylo tak jako nějak obklíčeno policií, která tohle věděla dopředu všechny většinou tyhle věci, ať už díky informátorům nebo odposlechům. A no, a já jsem tam samozřejmě fotil, pro mě byl zajímavější mnohem ten Landovský, nebo ty, který měli ty nejdelší vlasy. Václav Havel byl nějaký dramatik, spisovatel, takový prostě pánu, kterýho jsme byli na chalupě, jako nevěděli jsme, že to je důležitá postava, on opravdu jako to charisma měl velký, i když byl takovej skromný, že spíš se ptal, jestli nemá někdo hlad, nebo nechce něco, pivo. A jako byl to prostě pan domácí. No, ale takže jsem samozřejmě vyfotil i jeho, ale vlastně nepřišel mi tak důležitý, až vlastně pak v těch 80. letech se z něj stal ten přirozený vůdce, nebo ten, který právě tím, že ty lidi spojoval a to, tak on měl neuvěřitelnou schopnost ty věci jednoduše a jasně formulovat, že tam, kde se prostě 10 lidí dohadovalo, co napsat, což jsem zažil i mnohem později, třeba v Rybárně. Tenkrát měl Martin Jirous, který znova byl zavřený, měl
narozeniny a říkali jsme, a už to tenkrát šlo, byl to konec asi 80. let nebo koncem, a říkal, pošleme mu telegram do toho vězení, tenkrát už jako poštu ve vězení předávali, což třeba na konci těch 70. let jako nedělali, že spousta dopisů těm lidem nedošlo, ani dopisů třeba od nás dětí našim rodičům do vězení. Co bylo v telegramu? V telegramu se prostě 10 lidí v rybárně v hospodě dohadovalo, co tam napsat, aby to bylo jasný a aby mu to dali, že jo. A teď prostě se tam ty lidi tak jako překřikovali a najednou Václav Havel s takovým papírkem jako říkal, no já jsem tady zatím něco napsal. A byla to jedna věta, já už si nepamatuju přesně to znění, ale bylo to úplně jasný, bylo jasný, kdo to píše, bylo jasný, co to znamená a bylo to neuvěřitelný. A všichni ty lidi to odkejvali a říkali, Václave, to je skvělý, tak on prostě pak šel k telefonu a telegram poslal. A telegram poslal a Martin ho dostal. Bavili jsme se o tom, že už v 70. letech jste díky okruhu disidentů, ve kterém vlastně jste vyrůstal, fotil Václava Havla, ale mě zajímá jiná věc, jak se fotí nesmělost. Jak se fotí člověk, který prostě evidentně před tím foťákem uteče, hrači. No, tak Václav Havel, samozřejmě po něm člověk nemohl chtít, aby pózoval, jo. To možná mohl chtít Bohdan Holomíček, který na Hrádeček jezdí léta a Bohdan fotil vždycky tak, že zamával tou rukou a říkal jsem se na mě, dívejte všichni a dělal ty skupinky, které jsou i po 50 letech prostě úžasný, ale my jsme měli ambici být reportéři, že já jsem byl vlastně vždycky reportér, to znamená, že když se mi někdo díval do objektivu, tak tím ta fotka byla zkažená. Takže my jsme fotili tak jako spíš nenápadně a abychom nebyli moc vidět, že jo. Václav Havel se moc rád, teda takhle, jemu focení vůbec nevadilo, jemu to bylo v podstatě jedno, ale nechtěl pózovat, jo. Takže já, i když jsem mu potřeboval třeba na obálku magazínu, potom, že jsem ho fotil v New Yorku, tak on mi řekl, hele, tak dobře, já se tady stoupnu, ale až řeknu dost, tak jako dost, jo. A už mě prostě fotit nebudeš. A většina těch fotek vznikla vlastně tak, že to bylo při nějakých příležitostech, kde třeba ani ostatní fotografové nebyli, ať už to bylo po nějaký premiér na zábradlí nebo i v soukromí doma na návštěvě a tak dále. Ale zase v soukromí se taky blbě fotí, že jo, nenápadně. Takže spíš říkám, bylo to při různých příležitostech, kde já jsem se s ním potkal a stál jsem tak někde jako spíš jako opodál a snažil jsem se nějakou tu fotku spíš nějakým teleobjektivem nebo něčím takovým udělat. Vždycky to bylo při nějakých příležitostech. Stejný problém s focením byl teda s Olgou, jo, která jako už vůbec jako nechtěla. Ta ještě navíc si to soukromí docela hlídala. Takže vám třeba řekla, abyste nefotil? Ano, řekla mi tady, to už je naše soukromí, prostě ukazovala mi, jak předělala lány s Dianou Štemberkovou, protože tam byl ještě, a pak jsme došli do toho patra, kde vlastně, který oni používali, kde ještě furt byl ten Pohusákovi příšerný sektorový nábytek a červený kovrely a ona mi řekla, ale tady už to jsou naše soukromí prostory, nebo tady my prostě bydlíme, když jsme tu, takže tady už fotit nebudeš. A jo, to ona byla v tomhle velmi rázná a Václav jako taky jako neměl. Jemu to v podstatě bylo jedno, jo. On říkal, dělej si, co chceš, ale jako do ničeho mě nemanipuluj, no. Tady to už je, ta pozdější sada fotografií, tady sedí Václav Havel s princeznou Dianou v takovém opuštěném sále, nebo to aspoň tak vypadá. Tady Václav Havel s Tomem Stopardem, dramatikem v něčem, co mně připadá teda trošku jako hospoda. Václav Havel s vaším tatínkem, ale to už je taková ta, s princem Charlesem, to už je taková ta oficiální složka, tam už se asi fotograf trošku zapotí, protože má za zády bodyguardy a už, no, víc předpisů. Má tam hlavně kolem sebe 30 dalších kolegů, kteří chtějí taky udělat fotku a kolikrát ten fotopůl nebo ta příležitost k focení trvá pár vteřin nebo minutu. Třeba, jo. Takže samozřejmě tam, jak jste říkala, v tom prázdném sále, to je Vladislavský sál na Hradě, před vlastně začátkem
Já nevím, co to bylo za akce, ale byla tady Diana s Charlesem a samozřejmě, že prestiž pro každého reportéra je udělat tu fotku, že to vypadá jako, že je tam s těma lidma sám, že jo. Ale samozřejmě sám jsem tam nebyl, kolem mě bylo určitě spousta dalších fotografů, ale je pravda, že tenkrát tuhle akci já jsem fotil, vyloženě mě vyzvala Olga Havlová, abych fotil její program a princezny Diany. Takže já jsem s nima byl i třeba někde v dětském domově, kde Diana hrála na piano a v nemocnici Motolský a tak, kam ostatní fotografové přístup neměli. Takže já jsem byl jako osobní fotograf té Diany, tak vlastně možná, že jsem tam byl o něco dřív než ostatní, že jsem udělal tuhle fotku, než se zaplnili ty okolní křesla, ale... Že z protekce trošku. Ne z protekce, to byla jako pro výbor dobré vůle jsem to fotil. Jo, že ta Olga mě znala a věděla, věřila, že... Ano. Ona mi říkala, že mám laskavé oko a mě nechávala fotit. Fotky dnešního hosta Radiožurnálu jste možná mnohokrát viděli, aniž víte, že jsou jeho. Ondřej Němec 22 let fotografoval v Lidových novinách, teď je fotografem z knihovny Václava Havla, na kterého dneska vzpomínáme, protože by se dožil 85 let. Ještě na jednu fotografii se teď společně díváme. To je moc pěkná fotka, kdy Václav Havel do sebe obrací půl litr nebo skoro litr nějakého zlatého moku a v pozadí za ním sedí Bill Clinton a nevěřícně na něj hledí Madeleine Albrightová. To je vteřina, ne? A tam v té hospodě taky bylo spousty bodyguardů. No hlavně před tou hospodou, to byl Václav Havel, jak on rád dělal ten program pro ty návštěvy zajímavé, tak prostě si usmyslel, že vezme Billa Clintona do hospody a tohle jsou u Tigra, kam jako nás nakonec pustili asi tři na opravdu 30 vteřin, že jsme tam mohli udělat nějaký fotky, jinak samozřejmě tam byl osobní fotograf Václava Havla, který tam mohl být déle, ale my jako jsme byli vlastně novináři, ale stejně i tak to bylo strašně omezený a kolem toho, kolem těch prezidentů amerických obzvláště je vždycky ta ochranka teda velmi přísná, no. Takže to byla okamžik, stejně jako tady další fotku koukám, že jste přesvakla na Rolling Stones a to jsme prostě byli mezi dveřma. A Rolling Stones tenkrát nějak se podíleli nebo zaplatili osvětlení španělského sálu a na Václavu Havlovi dali takovej ovladač k tomu světlu a jeho to úplně fascinovalo, že on měl rád technické hračky a takže rozsvěcel a zhasínal ten španělský sál a měnil ty barvy světel a tam jsme fakt byli taky asi minutu a potom samozřejmě nabídl všem stoudům cigarety. Všichni si zapálili úplně nadšený, že vlastně v tom španělském sále jako někde s hlavou státu jako můžou kouřit a oni nás vyhnali, že jo. To bylo opravdu, jako někdy to fakt trvalo 30 vteřin, že já když jsem Václava Havla třeba fotil v oválný pracovně a to už bylo na digitál, takže tam ty časy jsou zaznamenaný, první i poslední snímek, tak to bylo asi 37 vteřin, jo. Hmm. A pak mě něco ze zadu popadlo, odneslo. Já až ve vedlejší chodbě jsem zjistil, že to byla nějaká dáma, která mě odnesla s dvouma foťákama, notebookem, opravdu pryč z té místnosti, protože... Když vás fakt fyzicky vynesla, jo. No ale to jako všechny nás prostě vyhnali a to byly občas, to bylo fakt jako náročný. No. Já vím, že když byly povodně v roce 2002, tak velká voda vzala část vašeho archivu v redakci Lidových novin. O jaké fotky jste tehdy přišel? Byla i nějaká výstava, která byla taková velmi specifická, protože ta voda to hezky upravila. No já, to mě potom Revolver Revíz toho udělal knížku, která se jmenovala Torzo. No, to mě vzala velká voda celý archiv do roku 89. Já po těchto z těch fotek starých... I patočkové fotky? Ano. Já z těchto fotek nemám negativy. To, co tady ukazuju, jsou vlastně skeny z fotek, který jsem měl nazvětšovaný na papíře, který buď to měli nějaký kamarádi, nebo jsem já měl nějaký doma, ale já k tomu negativy nemám, nebo z nich mám jenom torzo. To znamená, že v těch fotkách jsou vyžraný takový černý fleky vlastně pak v tom pozitivu, protože plavali 14 dnů v Karlíně ve vodě. Jaký máte poměr k
autorství, protože vy jste vyfotil pár skutečně legendárních fotografií, pořád se vracím k pohřbu Jana Patočky, ale je jich tam ještě několik. Ale nikdo neví, že jste to fotil vy? Mrzí vás to? Nebo je to jedno? Ale tak jedno mi to není, ale že by mě to mrzelo, to taky ne úplně. Já to beru tak, že jsem měl prostě to štěstí, že jsem u těch událostí mohl bejt a mohl jsem to vyfotit. Já jsem byl samozřejmě amatér, dělal jsem v tiskárně, pak jsem dělal kulisák a pak jsem byl v kotelně a k tomu jsme fotili. A my jsme tenkrát vůbec nepředpokládali, že by ty fotky někdy mohly být publikovaný jinde než v zahraničí. Já taky do roku 89 jsem nepublikoval nikde jinde než v zahraničí nebo v samizdatu, jo? Protože v samizdatu jsem, pravda, doprovázel svýma fotkama několik knížek a tohle bylo takový, to jsme fotili pro sebe, jo. A tím, že to najednou jako někoho zajímá, já jsem vlastně rád a jsem rád, když ty fotky jako můžou dokumentovat nějakou dobu, kterou dneska, zvláště ty mladí, si vůbec nedovedou představit, jo. Chybí vám Václav Havel? Samozřejmě, že mi chybí. Byla to jako naprostá autorita a tak charismatický člověk a stálo za toho poslouchat jako kdykoliv otevřel pusu. Vidíte, já bych si řekla, že člověka, který vyrůstal mezi, v disidentském bytě mezi tolika zajímavými, charismatickými osobnostmi, který fotil tolik zvláštních druhů charismatu, že už hned tak žádné charisma neporazí, anebo že vlastně prostě nechybí. Ne, neporazí, ale Václav Havel byl opravdu výjimečný. On byl přirozený vůdce, který se nikdy nikam necpal, ale opravdu on, když promluvil, tak ho ty lidi poslouchali, jako bylo mi ho strašně líto, protože jako v některých letech, protože kolem něj se motala strašná spousta lidí, kteří po něm pořád něco chtěli a furt do něj někdo hučel a pořád něco a on jak, jako nerad asi odmítal a tak, tak jako poslouchal, ale myslím, že to pro něj muselo být strašně vyčerpávající, jo. Co dělá fotograf v knihovně Václava Havla? No já jednak tam dokumentuju ty akce, které knihovna Václava Havla dělá, ale hlavně tam mám na starosti obrazový archiv. A samozřejmě existují tisíce a tisíce fotografií Václava Havla a spousta různých výstav, publikací a podobně vzniká, takže po knihovně Václava Havla chtějí fotky a já ty fotky různě dohledávám. Máme tam taky archiv Oldy Škáchy, což byl fotograf, který Václava Havla fotil taky leta letoucí, dokonce už od 60. let. A ten zpracovávám a dohledávám autory a podobně, protože spousta lidí si natahá nějaký fotky z internetu, ono je to nejjednodušší a pak je napíšou knihovně Václava Havla, jestli je můžou použít. Jo. My samozřejmě k ním ty autorská práva nemáme, takže já prostě jim posílám pak maily, buď to na ty autory, když ty fotografii poznám, když ne. Ale i jsme vydali v knihovně Václava knížku Hele Havel, což byly opravdu, jsme vyzvali lidi, ať nám posílají ty amatérské fotky s Havlem a některý byly velmi vtipný. Jaká akce k dnešním 85. na Václava Havla bude? Knihovna Václava Havla, teď jsme měli v Litomyšli takové výjezd knihovny, kde jsme samozřejmě na Václava Havla vzpomínali a přímo k tomu dnešnímu výročí knihovna většinou nepořádá speciální program, protože ten bývá v Pražské křižovatce, kde nadace Vize paní Dagmar Havlové pořádá ten večer spojený s cenou Vize a takže my jim nekonkurujeme, ale jinak my na Václava Havla vzpomínáme v knihovně programem a třikrát, čtyřikrát týdně. A nyní samozřejmě i na Havel Channel, což vzniklo v době covidové, videokanál knihovny Václava Havla a tam je toho spousta. Říká Ondřej Němec, fotograf, dneska byl hostem Radiožurnálu, tak děkuju za tu vzpomínku, děkuju za vaše fotografie a ať se vám daří. Já vám děkuju za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.